Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Mhm. Dámy a pánové, speciální halloweenský díl Nečum na mě show, budeme se bát! Já si z toho pořád nemůžu nějak oklepat. Takže ty jsi celou tu dobu, všechny ty díly, byl Strudl. Byl jsem to já. Takže ty jsi volizoval všechny hosty. Ukázal jsi nahou prdel. Plánovali jsme to 15 let. 15 let. To snad není možný. To už je po druhý, co si Primu dostal. Já ti tleskám. Dámy a pánové, zatleskejte Kazbovi. Tohle nikdo nečekal. A mám tady nějakého otroka, který mi bude tentokrát sloužit. Co to je? Je to tancující disco šmrtka? Teda smrtko. Víš se kdo jako ty? Já jsem Broněk. A děláte to zadarmo? Do 30 korun na hodinu. Výborně, tak to vás bereme, takže okamžitě vypadněte diskotancem, dělejte. Ale rychle, ať svajte pomalej. Ty vole, vás pošlu pro smrt někdy asi. Výborně, debile, teda Kamile, dobrý, už se budu věnovat tobě. Už 13 let děláš tu svoji one-man show. Mm-hmm. Ale od té doby... Dlouho, no už 13 let, já jsem to počítal. Okay. No ale co, nesedíš v tom zaplivaném studiu, rádoby internetové televize? Je to spíš taková gangbang show, jo? Kde všichni dřou jak otroci, aby to vypadalo, že ty jsi to celý udělal sám. Jak se ti spí, Kamile? Docela dobrý, zatím se mi to daří hlídat, aby to vypadalo, že to celý dělám já. Já to hodně dělám jako já celý, jo. Tak, jakože to vymyslíš? No, celý. A natočíš a se stříháš? No, občas mi, kamoši mi pomáhají. Ty jim nějak vyhrožuješ, že na tebe nikdy nic neprozradí, když v týmu máš třeba 20 lidí a nikdy nic neprosákne ven, vždycky je to tak, jak chce Kamil Kažma. Jak je to možný? No, tak bojej se dost. Dost lidí se tam bojí mluvit. Ty se tady taky trošku bojíš mluvit dneska, viď? No. No. Hele, Kamile, nemrzí tě, že jsi nikdy neměl vlastní show v opravdový televizi, jako já? Hele, já jsem si dneska říkal, jak je možný, že máš show v televizi. Je to neuvěřitelný výkon. Jaký máš tak s Liborem Boučkem, to je teďka můj šéf? Fakt? Hm? Jo, máme stejného kadeřníka. To je vidět. Nechápu, jak tohle mohl dovolit. No to je jednoduchý, protože to je celý improvizace a děláme to na koleni. A zadarmo, jako ty, Kamile. Mm-hmm. Co s Leošem Marešem, už se zase kamarádíte? Tam byl taky problém s tím Fejaj. Byl s tím problém trošku. No co, už se kamarádíte, nebo ne? Ne. Ne, ale... tak mu zavoláme, počkej, já se ho zeptám. Tady Leoš. Ahoj, Leoši, máš hlas jako mladý Karel Gott? Jsi v pořádku?
Jsem naprostém pořádku, dělám si výřivku ve svým Ferrari. Dobře, já vím, že se nedíváš na moji show, protože... Kdo volá? Volá Adolfín, nečum na mě show. Já se dívám na ranní show, já se nedívám na debilní show. Já to chápu, vím. Dobře, Leoši, udrž hubu. A ty tam máš kazmu teď? Jak to víš, mám tam kazmu, byl bys ochotný si to s ním vyříkat, kdyby ti zavolal z mobilu? Klíďo, já jsem drsnej chlap. Dobře, hned ti voláme zpátky, vydrž. Sakra. Leoš Bareš je ochotný si s tebou popovídat, myslíš, že bys mu mohl zavolat, tady máš mobil. Vytoč jeho čísla, tě ho nadiktuju. Tak říkej. Je to 5 Dreidling, Schlicken Dutch Food und kleine Kosse Schwerz. Halo. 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 Leoš. To jsi ty, Kazmo? Tak Kazmo, speciálně o tobě jsem složil písničku a byla tak dobrá, že jak jsem ji složil a pustil si, tak jsem ji hned smazal. No a můžeš mi ji zaspívat? Ne. Nezaspívám ti nic. Přemluvá ti zaspívá, ji chci taky slyšet. Zaspívej nám ji, prosím. Kazmiči, jdi už, prosím. To... Zavěsil? Položil to. Tak jo, vrátí mi ten mobil, ty zloděj jeden. Díky moc. Tak, Já jsem si to myslel, že se mnou nebude chtít mluvit. A ty jsi mu složil taky nějakou písničku? Nechceš třeba zafreestylovat, když děláš ten rap a tak? Složil jsem mu písničku, to je pravda. Jo? Jakou? No tak Cizí zec si to jmenuje, mám dojem. Ty jsi mu posprejoval barák, nebo jak to bylo? Něco prozrať prostě! Rádo by! Děkuju Rokýsku za uvozovky. Akces na to havarování 1/10. Bylo to úplně tak čistý. Proč se trpeš? Tvoje nonverbální chování mi říká, že nám něco tajíš. Hele, bylo to tak, jak jste viděli. Přesto všechno se na mě stále asi zlobí a nejsme v žádném kontaktu. Což mě mrzí, jo, já bych se mu omluvil. A srovnal to s ním, ale nebyla podle mě příležitost. No Kamile, asi to bylo přes čaru. Je mi to líto. Ale taky mi to je jedno. Kamile, co ty a vztahy? Co já a vztahy? No. Já bych tady nechtěl rozmazovat tvý ex vztahy. Máme tady nějakou fotku, prosím vás? Ježíši Kristelus! To není možný! Kamile, pojď. Pomodlíme se spolu. Musíme. Dej ruce k sobě, jdeme se pomodlit. Výborně, čekej. Bože. Jestli na Kazmu někdy přijde depka. Mám opakovat po tobě. Samozřejmě, bože. Bože. Jestli na Kazmu někdy přijde depka. Jestli na mě někdy přijde depka. Tak ať si vzpomenu. Tak ať si vzpomenu. Že s Kristelusem žije řepka. Že s Kristelusem žije řepka. A brzy ho z toho klepne Pepka. Amen. Amen. Perfektní, zvládnu z toho. To jsi naučil, když tvoje ex četla ty různý knihy o duchovnu? Máme tu nějaký video, prosím vás? Já se netajím tím, že strašně moc čtu, ráda to na svůj Instagram dávám. Strašně moc čte? Fakt, že čtu, ale svoje tipy na knihy, které se tam mnohokrát Instastories objevily. Je to spíš teda New Age do jistý míry. Co je New Age? Literatura. První kniha, kterou vám chci nějakým způsobem prostřednictvím recenze předat a doporučit, je od Emmy Slate. Volnost. Volnost. To jsem jí dal já. Volnost? Člověka, je to autobiografie. To ti moc nedávala, víš? Právě, já tě strašně moc ráda, že já jsem štír. A ty věci ráda jako probádávám takzvaně od spodu, ale... Probádávala tě taky od spodu? Občas jo. Dobře, jenom za odměnu, víš? Dobře. Tak, kdo se to tam tak šíleně směje? Nesedí tam náhodou? Ne, dobrý. Tak, Kamile, díky ti moc za rozhovor. Dozvěděli jsme se toho spoustu. Vlastně nic, ale taky všechno. Jak se ti to líbilo dneska? Bylo to strašně divný. Byl to horor, že je to halloweenský díl? To byl. Jo? A to si ještě netočil kolem neštěstí. Dámy a pánové, zatleskejte Kamilovi, který jde ke kolem neštěstí! No, do lidí ze schodu, já vím, že máš komplex, že jsi malej, ale... Tak, vyber si číslo 1 až 24. 24. Kamile, když padne 24, můžeš vyhrát merch od Adolfína. Třeba takovouhle krásnou čapiču. Ale když ti to číslo nepadne, musíš udělat to, co řekne... Adolfín, tedy já. Jdeme na to!
Tancuj příšerně. Dva před jedna. Kamile, já na tobě vidím, že nejsi úplně ještě srovnaný s tím bouřlivým rozchodem, který jsi za svůj život měl. Proto by jsem rád, aby jsi se zúčastnil mý párový terapie, aby jsi si znova mohl prožít to, co se ti stalo s Ježíš Kristusovou. Takže prosím, jdi k našemu green screenu a všechno ostatní se dozvíš. Dámy a pánové, potlesk pro Kamilu Kalkovou!